No čo ľudia, vole? Dneska mám veľmi príjemnú náladu, pretože sa mi podarilo veľa vecí. A jedna z nich je to, že už tie videá nemusím pozerať tak, že sa na nich pozerám. Ale ne, mám tu v pozadí zapnutú hudbu, pretože pozerať videá, proste tieto tu, tak oni sú skôr vážneho typu, oni sú skôr rázneho typu, jak sa hovorí. A tá hudba to robí hodne, víš co. Aby som vám to pustil a YouTube by ma vyfakoval kámo za copyright. Takže si tu pustím ja sám pre seba. Mám to trošku nižšie. Počkaj, piče, trošku nám to opravím, ne? Ja sa tu väčšinou rozvajčím sa tu strašne, víš. Úplne. A vítam vás u svojho ďalšieho videa, Vítam vás u niečieho ďalšieho videa, ktoré ja s veľkou radosťou vždycky okomentujem, kde zistujem, že či to je proste pravda alebo ojeb. Väčšinou sa jedná samozrejme o ojeb, ale videl som aj videá, ktoré sú pravda. A čo som si dneska vybral? Zatiaľ ešte nič. Vyberieme si spolu. Mám tu vlastne tvorcu, ktorého už poznáte na môjom kanálu, Selfish. Má 319 videí a hodne dobrých. Nevidel som všetky, videl som možno 2. Ale vyzerá to ako fakt good. No a sú tu teraz tipy ako hodina najstrašenejších videí, kámo. To mám piči. Lebo kto sa bude pozerať na také kokotiny hodinu. Ale paranormálne javy natočené v Česku. Mne tam není vidieť myš do piči, jak to, že tam není vidieť moju myš? Ja, však ono to kurva nefunguje vlastne. Tak minútka, alebo... Tak, kurva. Ide. Jo. Kurva. Takže kde je do piči Selfish, skelet. Selfish. No nič, tak Selfish, takto tu. Menšie technické, ale nevadí. Ja si myslím, že ste si to už na to zvykli. To myslím, že som pozeral včera ináč toto tu. Počkaj, ale kde sa pronáhľaš do piči? OK. 10 opravdu desých videí, ktoré nikdy co? Nezapomenete. Kámo, väčšinu z tých videí som už zabudol. Nie je to žiadny náhľad. Dáme si 10 strašidelných videí, které byste neměl nikdy. Uvidíme, možno, že jsem to viděl. Vítej a příjemně se usaď, protože se podíváme na další várku děsivých videí. Většina lidí, kteří se dívají na mé videa, tak u mě ještě nemají odběr. Jestli se tedy rád koukáš na mé videa, tak na ní i hned klikni, aby ti nic neuniklo. Jestli mě chceš sledovat i na Instagramu, tak odkaz najdeš pod videem. Začínáme. Do piči, čo se stalo? Medvídek. Autor tohoto videa se přímo specializuje na různé záhady, nadpřirozeno a tomu podobné. Dokonce se rozhodl založit i TikTok účet, na který nahrává jak názory na nové hororové filmy, tak i jeho vlastní zážitky, které chce sdělit světu. Mezi jeho koníčky také patří sbírání různých hraček, které mají za sebou děsivou minulost, anebo se skrz ně projevují entity. Jednou uprostřed noci slyšel z chodby ve svém domě písničku. Díky ale tomu, že byl doma sám, tak mu to přišlo dost zvláštní. Když se následně podíval ven, tak uviděl něco, co musel okamžitě natočit. Ukáž, čo tam mal. Big more, pozeraj na ňu do piči. Som videl, kam už to tu do piči. Medvedík si ide svoje, kámo, má ho v piči. Hello? Otoč sa, hore, čo tam robíš? Keď sa otočí, kámo, tak by som sa dosral. No ty pičo! Fakt sa otočil kokot. Sa zľakol. No.
Kámo, však normálne sa rozbehnem a s kopačkou do neho tak jebnem more, že sa tam rozjebe o stenu, ešte do druhej miestnosti dodal, že prejde. tohle není poprvé, co tohoto medvídka vidí na jiném místě, než byl. Je to ale Tak poprvé, ho co zapálim, ho vidí ne? pohybovat se na vlastní oči. Rozhodně to nejzajímavější je okamžik, kdy se medvídek na autora otočí, jako kdyby věděl, že je za ním. Chtěli byste takového medvídka mít doma? Jasné, kurva, túžim potom do piči, aby ma prenasledovali hračky doma. Video, které nyní uvidíte, je záznam z kamery, kterou má autorka nastavenou u sebe doma. Na tuto kameru dokázala Áno, autorka autorky, zachytit čo majú zlodějku, nastavenú která doma na se seba dostala kameru. do jejího domu. Autorky, čo majú doma nastavené na seba kameru, sú zajímavé autorky. Na tom by nebylo zas až tak nic děsivého Máme do té rádi, doby, kámo, dokud si umenie. neuvědomíte, že autorka spala v obýváku, ve kterém se zlodějka pohybovala. Zlodejka, Sledujte. kámo, ženská prišla vyjebať žensku, zajímavé. I had fallen asleep watching TV. I had got up in the morning to go to work. When I went outside, my car was gone. Vykno majú vykrádať čajka, kámo, ona I was spí si na waiting for gauči. police to come to my house. I noticed I couldn't find my wallet, cash, and then I Či si noticed my svieti, jewelry jo, ne? was gone. I was sitting Celkom there dobré je, thinking, kámo, "Why na to, že did kradne. this happen?" And then I remembered I had the camera. So I went back and looked at the camera. Oni tie ženské, ak chodia bose, tak to není počuť, víš co. They were robbing me while I was sleeping on the couch. Oh my god. A čo jej ujebala? I'm like, I couldn't even believe it. Kreveťazky? Walked right past me, went through the Až house, dobrá je, kámo. and then came back in to get the car key and stole my car. You know, because of the video, the police were No. able to see exactly where the person went throughout the house. You know, they By took som možno neodpustil, že kradne. off the door, and they have since located my car. It's in Ujebala jej and jabko? they've also Čo jej ujebala? Niečo jej zo police were stolu able to zobrala. see exactly where the person went throughout the house. You know, they took DNA and fingerprints off the door, and Čo jej they zobrala? have since Jabko je, cigaretku je zobrala, ne? located my car. It's in Niečo jej position, ujebala, and they've svinia. also arrested A the ten pes, čo person má v who, piči, robbed more, me. pozeraj na ňo dole, I víš. když se nejedná o nic nadpřirozeného, tak pocit, že spíte a někdo cizí chodí přímo vedle vás a vy to ani nevíte, dokáže navodit opravdu husí kůži. To je ako Být keby na místě chodila ako mňa taká ženská, keď spím, tak to by som asi nemal husí kúži, víš co. autorky, tak bych už jen tak usnout nedokázal. Co byste dělali vy v okamžik, kdybyste tohle natočili na kameru u vás doma? Si vypol. Autor byl jednou v noci na cestě domů. V jednu chvíli si ale všiml ženy na silnici, která se netvářila příliš přátelsky. Kámo. Mezitím, Zraj co na si to. zapl kameru na mobilu, tak se okolo ženy začalo shromažďovat více a více lidí. To, co ale následně udělala, si nedokáže nikdo vysvětlit. Podľa mňa požrala veci, kámo, z lesa 100%. No jasne, že je hotová, kámo. To je to akurát stieklo, more. Horké. Do žalúdka. To čo je? No naspak chodí. Čo, na naspak beha, more? To čo je? Dle reakcí lidí okolo si můžeme vyvodit, že z této ženy mají opravdu hrůzu. Kámo, keď chodí niekto naspak, tak bodaj mi nie, kámo, víš co? Autor se Musíš už aké veci zožrať, aby ťa pretočilo naopak. domnívá, že žena byla v tu chvíli posedlá, protože takové chování Posedlá. nikdy v životě neviděl. Našlo se ale také Nemôžem pár tu lidí, spomínať kteří si nejaké myslí, takéto že je žena názvy. je psychicky nemocná. Otázka je teď ta, čemu budeme věřit. Že Co si prostě myslíte, je že stieklo. se této ženě honilo v hlavě? To je vej. Opět zde máme video z bezpečnostní kamery, která je tentokrát v pokoji, kde spal autor společně se svým kamarádem. Celou Kokot. noc se Autor, nic keď si nastaví autor do pokoja kameru spoločne s kamarádem, tak to není dobré, kámo. To nevieš ti nič dobré. zajímavého nedělo, až do jedné chvíle, Nič kdy zaujímavé sa nedielo, kámo. Možno na tomto tu časovom úseku. se začaly předměty sami od sebe pohybovat. Začalo strašiť baraku z toho, čo tam vystrajali. Přesto se ale následně stane něco, co autora dokázalo dost vyděsit. To čo, oni tam majú plastovú stoličku? Ja vidieť, že tam bývajú chlapi.
Čo, prišiel a ogecoval ho, kámo. Jak spal. Tak, dostane duchovské pele do huby. Víš, čo je zaujímavé, kámo, s týmto tu? Že ty aj nevieš, kto ťa v noci dzíga. Fakt nevieš, kto ťa dzíga, vieš, v noci. A že či ťa vôbec niekto dzíga, víš co, neviditeľný. Tak, a teraz nezaspíš. Čo, došiel odpad, že by sa vyhodil. Že už ma vyhodz do piči, už som plný. No ešte ťahám za novú more. Igo tu vycane z postela, že stávaj. Uprtovať za piči. No, že ho niečo chce vyduchciť, kámo. Asi ten nejděsivější okamžik je ten, kdy to vypadá, jako kdyby něco začalo autora tahat za nohu z postele. Ve chvíli, kdy se ale zbudí, tak to přestane. Autor celý zmatený si nakonec myslí, že to udělal jeho kamarád. Jak ale můžeme vidět, tak tohle mělo na starost něco, co nedokážeme vidět. Společně s pohybováním a házením... No jo, no ináč je taká pravda, alebo taká vedecká kokocina, že ľudské oko vidí len 1% proste nejak farebného spektra. Že kolem proste je všade vzduch, energia a kokociny a Wi-Fi signál a všetko možné. A ono to, že to ľudské oko nevidí, to neznamená, že proste to tam nie je, víš co. Takže nevieš, kto ťa v noci duchtí. Kurva, niečo som vypol do piči. Jo, toto je. Předmětu usuzuji, že se v tomto domě děje něco nadpřirozeného. Co si myslíte? Skôr neprirodzeného. Několik videí zpět jsme zde měli tohle video, na kterém autor dokázal natočit tento zvláštní jev, kdy mu stále někdo klepal na dveře. Hlavne neotvárať, kámo. Nikto z neho robí piču. Po tomto videu začali přidávat více a více videí, na kterých se začaly objevovat nadpřirozené jevy, které se předtím u nich nikdy neděly. Nemá otvárať do piči, to sa nemôže, akože to neotvárajú, vieš na čo. 4 videa, na které dokázal společně s přítelkyní natočit pár opravdu zajímavých okamžiků. Koľko je niekto si ide robiť schalec. No jasne, pozeraj, standard postup do piči, otvoríš skrinku, vieš, potom otvoríš ten šuflík na príbor, vybereš si príbor, more. Teraz keď sa otvorí chladnička, tak je jasné, kámo, čo sa deje. No, chladnička, kámo. Mačka má v píči, kámo. Mačky fakt ako korunovanie majú v píči. Ona to vidí, ale mačka, kámo. Vidí to, pozeraj na ňu, však to vidí. Shh, turn it down, turn it down. What the f*** is that? I don't know. Shh. Who's there? Čo vyrušuješ duchov? Oh my god! Ty kokot, kámo, tak to sa niekto pustil do uklízenia Holy asi. shit! Ty pičo, by som sa asi pojebal, kámo. Normálne by som sa pojebal na mieste.
nastav sa inačej. Jeden z zajímavých okamžiků je ten, kdy vidíme autora s přítelkyní, jak spí. V jednu chvíli si můžeme všimnout, jak někdo začne autorku pomalu tahat za vlasy a ve chvíli, kdy se zbudí, tak toho nechá. Pokud se vrátíme zpět k prvnímu videu, kdy někdo klepe autorovi na dveře, tak se říká, že pokud vám entita či démon klepou na dveře a vy je otevřete, dáváte jim přístup do svého domu. Však práve dopičuješ, že to neotváraš. Co si myslíte o těchto videích? Ja neotváram ani keď klepe niekto normálny. Autor, který vlastní YouTube kanál, který se jmenuje Dead Explorer, se šel podívat se svým kamarádem do již uzavřeného vězení v Texasu. Dle autora se v této věznici mnoho lidí jak zabilo, tak bylo zavražděno jinými vězni. Ve chvíli, kdy se společně dostali hlouběji do vězení, se začal kamarád chovat divně s tím, že ho někdo škrtí. Sledujte, co se dělo dál. Kámo, pardon. Because you know what? This is what Alejandro and I have been feeling lately. We've been feeling a lot of anger. And I want to know why. Tí, ktorí neznesú zvuky dávení, to je to, ne, že... To je komické, kámo, to je strašne komické. Akože nesmejem sa vám, keď to niekto má, víš, ale je to vtipné, kámo. Som videl typka ináč, takého jedného. A tam, keď si rozprával o hnusných veciach, tak on hovorí, že nerozprávajte o hnusných veciach, lebo ma z toho napína a sa dobľujem. A ja hovorím, že keď vidíš na ceste nejaké rozjebané zviera, jak z neho trčia vec, a on sa dobľul, víš co, ako kodeš. To je, že bola sranda, víš co. To čuraka do huby more teraz akože dostáva akurát. Yo, Jay, you alright, man? Yo, Jay, we gotta get out of here, bro. Jay, dude, let's get out. Are you alright, man? Kam vyzerá to tam fakt divne. To čo ty koko, to mi nehovor, že takto sa dá ľahko výjsť z väznice. Cez dvoje dvere. Pozeraj. To čo za väznica, ty kokot? Jedné dvere. Ideš doľava. Zas doľava. Asi vonku, kurva, to čo? Ešte to tam aj zvoní do piče, aby ľudia vedeli, že niekto išiel von normálne, chapačka. You alright, man? Yeah, I guess I just get some water, man. Kurva, si zjedol. Some water, bro. Dude, I feel something in my Bro, Chytil si tam čuráka, kámo. holding Väzenského. me down. I see it, man. Your eyes are watering, man. I'm gonna switch off now to this shit. Dude, I feel the pressure right now on my neck. Look at man, you gotta see your eyes. I'm gonna flip the screen so you can see your eyes, man. Look at your eyes. Holy shit, man. Koko má červené oči, mora úplne Dude, I hotový. feel pressure on my neck right now. Something's choking me. Fakt má červené oči, mora aký si dal bono. Už jen díky tomu, jak má slzy v očích, si myslím, že tohle nahrané určitě nebude. To Jak nebylo, kamarád kámo. sám popisuje, cítil, jako kdyby ho někdo držel okolo krku a snažil se ho uškrtit. Je možné, že by se chtěl nějaký duch mrtvého vězně mstít, anebo jen chtěl ubližovat. Nebo se kamarádovi udělal jen špatně a není zatím nic paranormálního. Dejte vědět v komentářích. Napíš mi to do komentáře. Nyní se podíváme na video od japonského kanálu J Horror Story, který natáčí předem nahraná videa, které se snaží publikovat jako hororové filmy. V tomto videu se jde autor společně s kamarádkou podívat do uzavřené a opuštěné budovy. V jednu chvíli si ale uvědomí, že tam nejsou sami. Dokážou totiž natočit něco, co rozhodně nikdo potkat nechce. なりますなります。いや私は割りません。 Čo jí tam rozjebávajú, mora? とりあえずガ Oni ラス sa tam vrúpali, no aj sa tam vlúpali lúpežníci. お邪魔します。誰に言うてんねん。ここ一番気持ち悪いです。私個人的に気をつけてください。
ほら、入れ。リポートしろ。なんか変わったとこある？なんかこれ以上あっちに行きたくないです私。どっち？これ以上先に進みたくない気持ちが今強いです。監督あれなんですか？ Tu to mám fakt rád. あれなんですか？ Čo tam kabel? Někdo se tam došťal. これ絶対血ですよ。To není došťal, no to je jen tak誰か来たってことですか？ Čo je tam robiť, dobrý dektor? 誰か来たか誰か Chceš to いるってこ olízať? とじゃないですかこれつまり。怖すぎるんですけど本当に。 Čo tam je? Keď strčíš pele do úzovy, ona nekričela, neboj sa, tu máš. No, dneska duch cení nebude. 本当に無理なんですけど。いけ。本当に嫌なんですけど、もう無理。 Čo tam niekto, nejaký skôtar, ne, alebo nejaký... Zigli dvere. リポートしろ。なんで倒れたんですか逆これ。 Oprav to. これどうなってんの？こっち行ってみたら。Tak niekto došťal zem, kámo, zase, more. Všade na šťane, kámo, všade na šťane. ここが確かお父さんの部屋って聞い No, た。 není možné, kámo. これだったらこう。 Čo, krev? もう帰りましょうって。 Dobre, číž, more. Zase to je ináč, kámo. Čo sa tam tady dokrúči? Koko, nejaké kroky? Kámo, ja si neviem, čo sa ti môže stať, že uviazneš takto s nejakou kundou, víš co? Čo ti jebe? To čo za kokocina? Fú, kámo, hnedka kopačka, kámo, hned kopačka, bez šance. Buď ja versus ty, kámo, nič viac. Rýchlo do ruky niečo ubiť to. To je nejaká psychopatka, kámo, ne? Ukaž to. V tomto videu se Denis vydává do dalšího děsivého. Viděli, je jedna o fake video, tak musím říct, že tohle vidět na vlastní oči v noci, tak jsem vyděšený stejně. Kámo, doserem sa, ale co byste to dělali môžeš vy, dosrať a kdybyste dosrať, tohle kámo. viděli? Ukaž toho, kurva, kde to je? To je real, kámo, shit, more, to je normálny človek, víš co, ale i tak, kámo, niekomu kúruje, ale kurevsky. Čo to má na ksichte, more, jaký papír, ne? Alebo co to je? Čo, more? I když se zjevně... No s palicou teda chodí minimálne, víš co, že šlahneš potom nové po hlave, alebo niečo, víš. I když se zjevně jedná o fake video, tak musím říct, že tohle vidět na vlastní oči v noci... Ty godzinky má švica. Tak jsem vyděšený stejně jako protagonisti ve videu. Co byste dělali vy, kdybyste tohle viděli? Čo to je za slovo, kurva? Denis. V tomto videu se Denis vydává do dalšího děsivého domu, ve kterém opět dokáže natočit pár opravdu děsivých nadpřirozených jevů. Webcam porno. Ja tento som videl, kámo, on chodí, kámo, to ja nechápem, ale to nejsú domy do piči, to sú... Vyzerá jak môj jeden kámoš, kámo, na očiach má úplne tie stejne. Дай мне знак. $50, minus 400, 065. Lebo ukrajinský more nerozumiem aj kokot.
Ну, нафиг. Я сейчас маленький экранчик, будто бы тень увидел. Раз. В том углу. Hlavne to neotváraj, more. Zajímalo by ma, prečo on je bez tou kamerou, kámo, takto. Keď sa tresie kolem neho veci. Môžeš mi povedať, kurva, že niekto trase s celým domom do piča. O niečím strase asi, ne? Niekto ho mrdá zo zadu, kámo, 100%. Malé péro, tak musí intenzívne víc. Není tam ten doraz, kámo. Takže kámo, ale prečo trasil ako kokot, vieš čo? Aj on trasil, ale... No furt nechápem, kámo, prečo trasol s kamerou aj on ako kokot. Takú lampičku má, more. Bá, dobre tam naprašené. Zase ho tam niekto máruje, kámo, zase ho tam niekto máruje. Máruje a celý drom sa trasie, kámo. Nebýva na nejakom zlome do piče tektonickom, alebo je ten dom položený tak kde. Vás tak to bol on, kámo, chodí si marovať do opuštených budov. To je kámo, ešte si maruje v vedľajšom dome. Čo, hotovo? To je web.
Да ну нафиг. Čo? A niekto spí? Niekto spí? Šlapky? Čo tam je, ty kokos? Niekto zomrel, more, normálne. Surovo tam hnie ten človek, kámo. Полицию. Zase na to Co si nedopičí. myslíte celkově o videích od Denise? Chtěli byste s Divné, kámo. ním mít alespoň na jednu Koho chceš prozkoumávačku? pojebať, kámo? Napište mi to do komentářů. OK, ľudia. Toto bolo jedno z ďalších videí, ďalších mojich komentárov, ďalších, jak by som to nazval. No nenapadá ma nič. Som rád, že ste sa na to dodívali až do konca, koho to bavilo, koho to nebavilo, tak sa kurva na to nepozeraj, keď nechceš, ale keď mi dáte odber, tak budem rád. Tie videá absolútne nestriham, nerobím s tým nič, je vás tu už 18, vôbec netuším, jak sa to deje, ale asi evidentne to niekoho baví. A toto video je u konce, ale idem teraz natočiť rovno ďalšie, lebo mám celkom fajn náladu, hrá mi tu fajná muzička, víš co. A nie je to také vážne, už chápeš, že už proste to není také, že pozerám a si hovorím, ty kokot, mám sa smiať, alebo proste mám sa báť, alebo plakať, alebo čo, vieš. Jak sa hovorí. Takže vidíme sa u ďalšieho videa, toto určite dám venku a poďme ďalej.